Dnes bych vás uvítal u dnešního videa. Jedna stránka Black Comp mi zaslala takovou dobrou věc. Jako popravdě je to od kamaráda, ale řekl jsem si, že to můžu teda rozbalit. Takže tady to mám. Nevím teda jako, jak to udělám, když mám tady. Jo, oni to zalepili, Tak počkejte, já si to nějak položím. Je to snad vidět. Tak, dobré. Takže tady máme toto. A rozbalit to, nevím, jak to bude. Já mám teda i zálepu. Je to těžký unboxážník. Řekl jsem si, že natáču na mobil, protože kamera mi teď přijde až do audio. A už to jede. Tak. Je černý. Cena 99. Takže to je můj hrnek od kamaráda. Zrovna si tady do něj naliju čaj. Snad to teda vidíte. A je to tam. Takže asi to bych chtěl říct, je to dobrý dárek od něj, takže... Dobrý. Takže já si myslím, že pro ten unboxážník by to mohlo být všechno. Ještě bude unboxing z GoPro, abyste se jako trošku naladili tou informací z toho, co bude. A hlavně tady to teda je Horsfetter z hrnek čajček. Takže já si myslím, že jako pro této video teda by to jako bylo všechno. Ještě jsem tady od kamaráda dostal flaštičku na čajíček. Takže na tu stránku určitě si zajděte. Jako, je to fakt bajná stránka, akorát, že lidi jako na ní nechtějí chodit. A jako právě tady mám ten důvod. Teď je asi odpálím. Já si myslím, že to teda pro této video by to bylo všechno, takže já se s vámi loučím. Čau.